Vláček se nám lapil. Jejich zločin? Ještě ne. Vašku, pryč. Už se mi z lesa nevrátil, starosto. Nezůstal utajen. Přisahejme si, ať se stane, co chce, že se nikdy neopustíme. To víš sám dobře, Rudo. A na útěku před spravedlností... Jste něco provedli, že jo? A co je vám potom? Ztrácejí všechno. Už je to tak, Rudo. My už teď hloumáme bez cíle. Pro nás je jen jeden cíl. Baladický příběh Stín Kapradiny. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.